jménem by ještě mělo být jméno Markéta Nakládalová, protože to je moje 9letá dcera, která nakreslila všechny obrázky, které v mé prezentaci uvidíte. Byla to její první zakázka, chce být malířka, dala si za to 5 kilo, takže doufám, že se vám budou líbit. Takže pánevní dno. Složitá věc to pánevní dno. Nikdy jsem ho neviděla, všude se o něm píše, všichni o něm mluví, všichni ho posilují. Vytahování výtahu, přerušované čurání, mobilní aplikace, elektrostimulace, brr. Vaginální závaží, venušiny kuličky. Co si z toho mám vybrat? Za kým mám mít? Jak mám vědět, co mám cítit, když jsem to asi nikdy necítila? Možná cítila, ale nevěděla jsem, že to jsou zvaly pánevního dna. Protože jsem ani netušila, že nějaké takové svaly mám. Jak mít zdravé pánevní dno, když je to tak složitá a komplikovaná oblast? A nebo nikdy nebyla. A to složité a komplikované jsme z ní udělali my. A líbí se nám pocit, že jsme to právě my, kdo dokáže tento celostní komplikovaný problém vyřešit. A chceme své klientky jen opravovat. Chceme, aby znali své pánevní dno. Chceme vůbec, aby mu rozuměli. Dá se to vlastně vůbec dělat jinak? Já myslím, že dá. Seznamte se, tohle je Mája a tohle je Eliška. Jsou to 2 12leté dívky, každá se svým příběhem. Příběh naší Máji začíná, když jde ze školy. Má za sebou super den, protože místo matiky, fyziky, chemie se nemuseli učit, ale strávila ho s fyzioterapeutkou. S fyzioterapeutkou, která jí a spolužečkám povídala o menstruaci a o pánevním dnu. Povídali si o tom, že menstruace nemusí bolet, protože bolest je varovný signál těla o tom, že něco není v pořádku. A v případě bolestivé menstruace to může být právě pánevní dno, které je stažené a potřebuje uvolnit. A uvolnit ho je velice jednoduché. Stačí se nadechnout, zhluboka nadechnout až dolů do pánevního dna, umět pracovat s dechem a bolest je pryč. Po tomto dní ve škole Mája už ví, co je pánevní dno, zná svaly, které jsou pro ženu tak důležité. A s každým dalším menstruačním cyklem jsou jejich zkušenosti větší a větší. Když pak zatouží po miminku, bez problémů otěhotní, těhotenství si užívá a porodu se vůbec nebojí, nemá strach. Příběh naší Elišky začíná taky, když jde ze školy, jenomže z celodenního sezení se důleho v tělocviku ji bolí záda. Ve výchově k občanství, to je opravdu předmět, který ty dívky mají, jim pan učitel povídal něco o tom, že se každý měsíc dívkám uvolňuje vajíčko, které, když není oplodněné, tak spolu s menstruační krví odchází ven. A když potom naše milá Eliška dostane opravdu první svou menstruaci, tak si vezme i Valgin, protože o žádné jiné možnosti neví. Pan učitel jim povídal věci, které už znala, a nic nového se nedozvěděla. S gynekologem to potom vyřeší předepsání hormonální antikoncepce. A máme po problému. Jenomže ten problém se jako bumerang vrací, když i naše Eliška se otěhotní. A Eliška zjistí po několika měsících, možná letech marných pokusů, že těhotenství není halouskový prstů, že si vzpomenu a otěhotní. Utratí spoustu peněz. Přednášky, kurzy, semináře, preparáty, pomůcky, poradenství od všemožných i nemožných odborníků. A až se nakonec celá věc přece jenom podaří, tak těhotenství rozhodně není období, na které by ráda vzpomínala a chtěla si ho ještě někde zopakovat. Toto byly ve stručnosti příběhy Máji a Elišky. Mě by teď zajímalo, jestli ve svém okolí máte spíš dívky, jako je Mája. Jestli někdo zvedne ruku? Já znám takovou jednu Máju. A nebo jestli spíš potkáváte ženy, jako je Eliška.
Já spíš potkávám taky Elišky. Proč? Protože ženy jako Eliška se dozví o pánevním dnu pozdě. Dozví se až, když má problém. Dozví se o pánevním dnu až potom, co se snažili několik let marně otěhotnět. Poté, co několikrát potratili. Poté, co museli x měsíců proležet v posteli ve strachu, že svoje vytoužené miminko ani nedonosí. Dozvěděl se o něm poté, co porod musel skončit císařským řezem, anebo nástřihem hráze. Příběh Máji, nebo ženy jako Mája, se dozvěděli o pánevním dnu včas. Dozvěděli se o něm ve škole, od fyzioterapeutky. Proč by každá škola nemohla mít svého fyzioterapeuta, stejně jako má psychologa? Proč by s ním nemohla aspoň spolupracovat? Kdy přece prevence, a to všichni víme, že prevence je stejně důležitá, je i levnější než léčba, může být zábavnější. Dokážete si představit, když pracujete ještě s mladými dívkami, které vlastně nemají žádný obrovský komplikovaný problém. Nemusíme sedět ve svých ordinacích a čekat, až za námi ty klientky přijdou. Můžeme my přijít do škol a kontaktovat je, pořádat pro ně kurzy, besedy, přednášky, cvičení pro mladé dívky. Protože já si myslím, že všechno, co potřebujeme, už máme. Já jsem ve škole absolvovala spoustu předmětů, ze kterých si nepamatuju vůbec nic. Ale to, co jsem si ve svých studiích odnesla, bylo, že musím umět se svými klientkami mluvit. A mluvit tak, aby mi rozuměli. Neschovávat se za latinská slova a oni odešli zmatené, že jsem něco říkala latinsky, ona vůbec neví prostě, co teďka má dělat. Že se musím umět dívat. Že musím umět cítit. Že to nejdůležitější, co fyzioterapeut má, jsou ty jeho oči, hlava teda dobře, ale ruce. To je něco, na co já si dávám pořád pozor. Nepotřebuju ke své práci komplikované přístroje a moderní pomůcky. Ale já jsem to viděla ze začátku složitější. Já jsem jezdila se svými klientkami ověšená bosu, pendybolem, velkým míčem, skládacím lehátkem, protože přece nemůžu nechat svoje klientky cvičit na karimace nebo ležet na karimace. I když jako všechny doma na té karimace eventuálně, pokud teda někdy budou cvičit, tak nebudou na lehátku, na které položím já. Cvičit bez pomůcek, ježišmarja, to jsem se nedokázala vůbec představit, protože jsem přece profesionál. Profesionál přece přijede adekvátně vybavený ke své práci, která nejde dělat jen tak, bez ničeho. Jenomže, on to ve skutečnosti nebyl profesionál, kdo jezdil vybavený autem plným spoustu věcí. Byl to fyzioterapeut, co se potřeboval za ty věci schovat. Nechtěl nechat veškerou pozornost klientky jenom na něj. Dá se to dělat jinak? Teď to dělám tak, že za svými klientkami jezdím klidně na kole. Udělám něco pro sebe, spojím příjemné s užitečným. V batohu nemůžu být zlomená pod tíhou skládacího lehátka, takže přijedu maximálně s batuškem, ve které mám takovou polterovou čočku, na které stejně většinou nedojde. A k tomu, abych jim řekla, jestli jejich pánevní dno potřebuje uvolnit, o tom se tady skoro nemluvilo, o uvolnění pánevního dna. Jestli potřebuje posílit, jakou má pružnost, rozsah pohybu, přemýšleli jste někdy o rozsahu pohybu pánevního dna, jakou má výdrž, sílu, k tomu nepotřebuju vůbec nic jiného než svoje ruce. Tady mám vždycky po ruce, takže pak můžu pracovat s kýmkoliv, kdokoliv jenom řekne, že by teda byl ochotný, abych na něho šáhla. Myslím si, že bychom se jako fyzioterapeuti měli víc spoléhat na znalosti a vědomosti, které máme. A které máme už ze školy. Neříkám, že není potřeba se vzdělávat, ale to, co mi řekli, že mě bude posunovat dál, je, že musím s klienty pracovat, mluvit s nimi a sahat na ně. To je to, v čem se potřebuju neustále zdokonalovat. Myslím si,
že problém je, že nezasíváme informace včas. Že čekáme, až ty klientky přijdou za námi do těch našich perfektně vybavených ordinací. Když zasíváme informace včas u dívek, jako je Mája, tak budou jednou potkávat kluky, s kterými založí rodinu, ani nebudou vědět jak. Myslím si, že je potřeba, abychom se zvedli a šli do těch škol, pořádali besedy, kurzy, skupinová cvičení pro mladé dívky, aby jednou nepadly na dno, nejen to pánevní. Děkuji.